Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. A já ho tady vítám. Pane Skalický, díky, že jste si na nás udělal čas a dobrý podvečer. Dobrý podvečer vám i posluchačům, děkuji vám. V první řadě bych se chtěl popovídat o tom, jaké nebezpečí hrozí našim mladým ženám a dívkám a hodně mladým slečnám tím, že nám sem neustále cpou ty migranty. Už tady máme dokonce jedno velmi brutální znásilnění, protože ten migrant, kterého pustili ráno v Drážďanech, tak napadl tu dívku, takže v nemocnici on prý údajně ji nejdřív pěstí úplně v podstatě jakoby znemožnil. Tak jak se proti tomu bránit a jaké nebezpečí nám tady hrozí? To je jedna otázka. A druhá, co říkáte, pane Skalický, tomu, že pan ministr vnitra Hamáček namísto toho, aby vydal prohlášení, že bude zvýšená činnost policie a těch bezpečnostních složek, aby se toto neopakovalo, protože tam v těch místech toho je častější, že tam tyhle ty lidi vystupují z vlaku, jsou vyhazováni, tak namísto toho vyhrožoval lidem, že policie, tak jejich kybernetický oddíl, bude sledovat diskuze na veřejných sociálních sítích, bude to monitorovat a bude stíhat všechny nenávistné komentáře. A už se to taky děje. Tak to jsou dvě otázky. Jak se bránit, co dělat, když toho je víc? V Praze jich máme plno. A za druhé, co říkáte na pana ministra vnitra? No, jak se bránit? Samozřejmě, že ženy jsou tradičně prostě ohroženy nějakým sexuálně motivovaným útokem. U nás těch znásilnění je asi nahlášených ročně asi 600, ale samozřejmě to je trestný čin, kde je obrovská latence, to znamená, je to obrovské množství žen, které ten sexuální útok nenahlásí z nejrůznějších důvodů, ať už se bojí nějakého veřejného skandálu, nebo mají strach z toho pachatele, protože to třeba člen rodiny. Tam ty expertní materiály, které k tomuto jak to problematice vychází, říkají, že těch počet žen, které jsou obětí ročně sexuálního útoku, může být 7 až 12 tisíc. To znamená zhruba, že se vyšetřuje 5 až 10 % těch dokonaných skutků, což je samozřejmě alarmující a bylo by potřeba samozřejmě místo těch různých debilizačních projektů na školách, tak zejména tu mladou generaci vzdělávat v tom právním slova smyslu, to znamená, aby každý věděl, jaký trestní čin se má oznamovat a že prostě útočníkům, jakémukoliv útočníkovi, včetně toho sexuálního, se neustupuje a požaduje se jeho trest. Takže to je k tomu, jaká je situace. Ten případ byl teda naštěstí jenom jeden, což samozřejmě nechci znevažovat to utrpení té dívky, které to potkalo, ale víceméně je to jeden případ ze 600. Byť samozřejmě cizinci jsou poměrně častými pachateli, ten, který je nahlášen. A věřme toho, že většinou ty oběti samozřejmě, když tam nemají tu motivaci nějakým způsobem, nebo ten nátlak na ně není vyvíjen, aby nehlásili ten trestný čin, takže to oznámí, to znamená, tady ta interakce bude většinou mezi občankou České republiky a cizincem, kde ta interakce nebude, to znamená, že snad tyto skutky jsou ve větším množství hlášeny, než je ten špatný průměr těch 5 až 10 % hlášených dokonaných skutků. Takže pochopitelně, jinak samozřejmě evidentně, jak to vypadá, tak ten dotyčný vetřelec prostě měl jaksi merkelovský výběh, který evidentně prostě nějakým způsobem si zaměnil za tento, kde prostě neměl co dělat. Ta pochopitelně, že by bylo na místě z pohledu policie České republiky zpřísnit jaksi dozor nad pobytem cizinců a nad oprávněním cizinců pobývat na území České republiky, což doufejme snad, jaksi se policie k tomu odhodlá a byť to třeba nebude zveřejňovat, ale ta opatření nějaká přijme.
Pokud jde o ten nešťastný výrok pana ministra, no tak já si myslím, že odpověděli voliči ve volbách do Evropského parlamentu a když bude jaksi v tomto trendu pan ministr pokračovat, odpoví v dalších volbách a to je asi jediná odpověď na to, na toto stanovisko je, jsou skutečně volby a prostě byť samozřejmě, už minule jsem říkal, že Českou stranu sociálně demokratickou vidím jako prostě důležitý segment našeho politického spektra, tak je to samozřejmě, je to na jejich představitelích, kam se dostanou. No, tak když už jsme se zmínili sociální demokracii, tak ono v podstatě, já jsem četl nedávno krásný článek profesora politologie Oskara Krejčího, který říkal na adresu České levice, že v podstatě jí zvoní hrana, abych to jako bagatelizoval nebo marginalizoval. A já bych řekl, že to tak je, protože vemte si, že nejenom sociální demokracie, která je ve vládě a má v podstatě nejdůležitější ministerstva, protože tři nejdůležitější ministerstva jsou finance, vnitro a zahraničí a z toho má dvě tyto ministerstva tady vnitro a zahraničí sociální demokracie a přesto jsou ve vedení této strany lidé, o nich se nedá říct, že by byli osobnostmi. Já když tam byl, a to je moje otázka, já když tam byl pan Sobotka v čele sociální demokracie, tak jsem říkal, takhle slabého ministra, takového rozplizlého ještě teda předsedu sociální demokracie neměla. Ale to jsem ještě netušil a já si myslím, že i celý národ, celý stát, co přijde po něm v osobě pana Hamáčka, protože to je, aspoň mně to připadá, že to je člověk, který dělá všechno proto, aby škodil českému národu. Vystý jeho prohlášení, nejenom toto, ale už v případě toho Christchurch na tom Novém Zélandu, to bylo už také tak. Tak co říkáte na to, kdo je v čele, co to je za člověka podle vás v té sociální demokracii? No, já bych ty lidi nerad soudil jenom podle slov. Pan ministr samozřejmě má ta vyjádření poměrně velmi nešťastná a asi by skutečně třeba stálo za to, aby Svobodné rádio nebo jiné médium, které nemá strach se ptát, tak aby pana ministra oslovilo a zeptalo se ho nebo udělalo s ním rozhovor na toto téma, požádalo ho o vysvětlení těch, jakou má motivaci k těmto výrokům, protože říkám, považuji za velmi nešťastné, ale na druhou stranu pojďme soudit lidi podle skutků. Pan ministr a předseda Hamáček ještě neprodal OKD. To znamená, že já si myslím, že ten verbální projev, byť samozřejmě se s ním zdaleka nestotožňuji, tak alespoň za ním nejsou miliardové škody. To ještě nejsou. Oni tam můžou být škody následné právě tím eurohujerským. Jinak já jsem přes jednoho známého poslance požádal pana ministra Hamáčka, zdali by nechtěl vystoupit a požádal jsem toho poslance, jestli by mi mohl dát telefonní číslo na pana ministra vnitra Hamáčka a ani nemůžu opakovat, protože není před 10. hodinou, slova, kterými to pan ministr vnitra odmítl. Protože samozřejmě o našem rádiu ví, tak takhle to vypadá, když se na to chcete zeptat. Další věc, která by mě zajímala, pane Skalický, a teďka to je přesně pro vaše parketa. Volal mi můj kamarád, známý. Je to předseda politické strany Národní prosperita, která je zařazená ministrem nebo BIS mezi takzvané extremistické strany. Ten extremismus spočívá v tom, že tato strana, byť je to okrajová malá strana, která se jaksi neúčastňuje ani voleb, chodí do koalice nebo její členové jsou vždycky někde v nějakých větších stranách, tak tam má za prvé vystoupení z Evropské unie, z programu vystoupení z NATO, přímou volbu a tak dále. A proto je zařazená mezi extremistické strany a je na ní tak uvalen dohled. A teď si představte, že tento můj kamarád má invalidního syna.
ten invalidní syn za prvé chodí jenom o francouzských holích a za druhé trpí, v podstatě dá se říct, inkontinencí. On při jakémkoliv rozšíření musí na záchod, jinak to neudrží. A přitom má upravené osobní auto a stalo se mu v Liberci, že jel přes sídliště a zrovna tam probíhala policejní akce státních dopraváků, státní policie. Zastavili ho a kontrolovali a on jim dal papíry, řidičák, občanku, techničák a řekl, ať se nezlobí, ale když vystoupil z auta o těch berlích, ale že on musí si jít odskočit, hned vedle je takový park a je tam křoví. A jinak, že to nevydrží. Oni mu řekli, že nikam nepůjde. A on říkal, že musí. No a šel tam. A teď si představte, že ti tři chlapi, policajti, státní, po tomhle tom invalidním člověku, který chodí o holích, skočili, takzvaně ho spacifikovali a spacifikovali ho tak, že potom musel být hospitalizován v nemocnici. Dokonce s ním praštili vozem takovým způsobem, že mu způsobili dost závažné poranění obličeje a ještě mu šlápli na tu hlavu. A on se samozřejmě spíral, protože nemohl dýchat a kousnul toho jednoho policajta do lejtka, jak mu stál na té hlavě. Stál mu botou na hlavě. Okamžitě ho zatkli, odvezli ho na tu vachcimru někam, uvalili na něj 24-hodinovou vazbu, sebrali mu telefon, nedovolili mu zavolat rodičům, protože oni se o něj musí starat, on vyžaduje péči, a nechali ho tam. Ty rodiče nevěděli, co se děje, tak dokonce oni sami na policii volali a policie jim řekla, že o ničem neví. Takže oni byli celou noc vyděšení, protože se jim ztratil syn, invalidní syn. Je to, má invalidní značku ZTP/P, to znamená, že to je těžký invalida. A ozval se jim až druhý den ráno, kdy mu vrátili telefon a obžalovali ho, nebo začali ho vyšetřovat na trestný čin útok na veřejného činitele. Takže co byste řekl na tento případ? Já osobně tohleto vím, jenom z podání té jedné strany. Ten jsem neviděl, že jo? Stranu. Každopádně v první řadě bych se snažil sehnat jakékoliv důkazy, to znamená svědky, kamerové záznamy, v případě, že to byla policie České republiky, tak má vybaveno auto kamerou, ta by měla zaznamenávat ten daný úkon, to znamená v případě, že ty kamerové záznamy třeba z toho služebního auta policie České republiky se záhadně ztratí, tak víme, že jsme doma. A pochopitelně je potřeba, aby dotyčný poškozený podal trestní oznámení na Generální inspekci bezpečnostních sborů za zneužití pravomoci veřejného činitele. A samozřejmě musí samozřejmě vypovídat pravdu, tak jak to skutečně bylo, nemůže si vymýšlet. Říkám, vidíme, slyšíme to z jedné strany, a ty objektivní důkazy by asi nejlépe bylo skutečně sehnat svědky anebo sehnat kamerový záznam, ať už z toho vozidla policie České republiky nebo z toho městského kamerového systému, jestli to místo bylo zaznamenáváno, což jestli to bylo v obci, tak ta pravděpodobnost tam je poměrně vysoká. Jinak samozřejmě nedomnívám se vůbec, že to má něco společného s politickou aktivitou otce, protože ti dotyční příslušníci policie České republiky pravděpodobně vůbec nevěděli, s kým mají tu čest. A navíc, aby nějaké vedení policie nebo nějaká zpravodajská služba dávala pokyn jaksi policistům na ulici, aby někoho tímto způsobem perzokovali, to by bylo akorát o jejich průšvih dobrý, protože pochopitelně ti lidé nemlčí a rozkřiklo by se to a prostě tímto způsobem se to asi by dělalo špatně. Takže jestli to je tak, jak vám vyprávěl ten poškozený, tak bych to viděl teda, že došlo ke spáchání trestného činu, že on je obětí, že pachatele by byli ti policisté,
a došlo by tam i k trestnému činu křivého obvinění, pochopitelně, protože ve chvíli, kdy na někoho je, jaksi někdo se brání, tak samozřejmě nemůže se dopustit trestného činu útoku na veřejného činitele, pakliže se brání nějakému nezákonnému jednání, byť uniformovaných příslušníků. Takže říkám, hlavně sehnat důkazy, sehnat svědky. Já se domnívám, že i ta Generální inspekce bezpečnostních sborů by tomu měla pomoci, že třeba vyhlásí ve sdělovacích prostředcích výzvu pro občany, kteří viděli tu danou šílenost, tak aby se třeba přihlásili jako svědci, a víceméně mělo by dojít k nestrannému vyšetřování. Já se nedomnívám, že to může být jakkoliv politicky zabarveno a že někdo bude nějak významným způsobem chránit prostě policisty, kteří se chovali tím způsobem, jestli se tak chovali, tak jak bylo popsáno. Oni nemusí schánět svědky, protože ty svědci se hlásili sami, bylo to na sídlišti, a dokonce tam z oken na ně křičeli ti lidé, prosím vás, co mu děláte, teď je to kluk invalida, my ho známe. Jo, a dokonce prý vyběhli asi dva nebo tři ti nájemníci z těch činžáků a křičeli na ně, a co to s ním dělají, proč mu šlapou na hlavu, proč do něj kopou. No, takže tím pádem já si myslím, že ta situace jasná, je prostě potřeba podat trestní oznámení, buď na státní zastupitelství nebo na tu Generální inspekci bezpečnostních sborů, a víceméně zajistit si nějakého právního zástupce, který dohlédne na to, aby nebyla zkrácena práva toho poškozeného, aby třeba byl řádně odškodněn, a třeba i nějaké ty finanční náklady, které měl s tou léčbou, aby mu byly řádně uhrazeny. Oni si samozřejmě vzali právníka, taky to je celkem jasné. Víte, tady je největší, kdyby to byl zdravý člověk, tak bych řekl, byl drzej, nebo já nevím, co ještě, ale tady, když to byl viditelný invalida, viditelný, tak to nechápu. Ale pane Skalický, vysvětlete mi jednu věc, to není jediný případ. Já jsem dneska jsem četl případ, je staršího typu, kdy policista v civilu zmlátil v hospodě, byl to z nějaké té zásahové jednotky kluk, zmlátil hosta. Stalo se to, že on, ten host, byl nějaký, tam oslavovali, a schodil tam nerad pivo. Šel za tou číšnicí, podle toho, co jsem četl v těch novinách, zaplatil tu útratu a dali 500 korun za to, aby tam po něm to rozbitý pivo uklidili. A v tom na něj narukoval tenhle ten policista, mladý kluk v civilu, a řekl, že to musí uklidit on a takové, a začal se, on tam byl s nějakou holkou, a začal se asi vytahovat. No a skončilo to tak, že tenhle ten postižený se bránil, když na něj zautočil, a on ho zmydlil tak, že ten postižený měl dvě operace, hrozí mu trvalá invalidita, a teď to bude projednávat soud. Ale to není moje otázka, co na to říkáte. To prošetřuje už normálně orgány v činné v trestním řízení. Ale moje otázka zní jinak. Stále častěji se dozvídáme o agresivitě policistů mimo službu v civilu. Podívejme se na toho jednoho cizineckého policajta, který v civilu nezákonně měl v svém osobním autě modré světlo a začal tam někoho chtít a pokutovat. Další, co se stalo, další policista v civilu předjel řidiče, který to natočil taky na kameru, a chtěl na něm pokutu, že jel rychlejš, a ten vyvázl bez jakéhokoliv potrestání. Tam ten první, to určitě víte, ten od policie, cizinecké policie, sám odešel, předběhl kázenské řízení, aby dostal výsluhy. Ale moje otázka, pane Skalický, zní, co se to děje, že policisté v civilu, státní policisté, jsou tak a stále častěji agresivní a dávají najevo svým spoluobčanům, že jsou pány oni. A začalo to těmi vysokými důstojníky v té Plzni. Od té doby se s tím roztrh pytel, každou chvíli to čteme. Můžete vysvětlit, co se to s těmi policisty děje? No, na jednu stranu bych chtěl říct, že to z naší zemí, když tohle můžete říkat, není ještě tak katastrofální, protože není zatím šance,
tyhle případy všechny uklízet pod koberec. Ano, zatím se to neuklízá. To znamená, to, že se to projednává u soudu a to, že tomu v uvozovkách policistovi, který napadl toho v restauraci, momentálně hrozí 10 let, tak to je díky tomu, že inspekce fungovala jak měla, že vyšetřila, obvinila, jde to před soud. To znamená, policisté sice chybují, ale stát ještě je schopen reagovat. To znamená, není tak zlé, jak by mohlo být, protože samozřejmě daleko horší by bylo, kdyby se přesně dělo, co popisujete, a pes by potom neštěk. To znamená, nebylo by to u soudu, nebylo by to kázeňsky řešeno. To je jedna věc, toho si samozřejmě ještě v této zemi musíme vážit, protože ne všude to tak je. Jinak, co se týče agresivity policistů, já tvrdím jednu věc. Policie České republiky je složena z občanů České republiky a tvoří vzorek společnosti. Naše společnost jde zu grund. Naše společnost je podrobena těžké subverzi, těžkému podrývání, je generována nenávist, ať už mezigenerační, mezigenderová, prostě jaká nenávist mezi sebou, abychom si nějakým způsobem, abychom se nenáviděli. To je uměle všechno generováno a je samozřejmě snižována jaksi úroveň vzdělání v té společnosti. Ta společnost je debilizována. Ano, ano. A pochopitelně, protože ta naše společnost jde zu grund, tak pochopitelně i ti lidé, kteří nastupují k policii a kteří s nimi slouží, tvoří se vzorek této společnosti, tak samozřejmě ta situace se tam nebude zlepšovat a nezlepšuje, ale zaplať pámu, dokud bude fungovat postih těch agresivních policistů, tak ještě na tom nejsme tak zlé, protože musíme mít na paměti, že ještě může přestat fungovat ten postih a může se to začít zametat pod koberec a potom jsme úplně v háji. Ano, já zase musím přiznat objektivně, že mně osobně se stalo, že ke mně se chovali státní policisté velmi slušně, protože jsem zakufroval někde, kde jsem to vůbec neznal a dostal jsem se tam, kam jsem neměl. A oni mi teda velice, velice pomohli a chovali se velmi slušně, takže to mě potěšilo, ale říkám, je tam velké procento lidí, kteří si tam vybíjejí komplexy a nebo já nevím, ale je to vzorek té společnosti, to je pravda. Zeptám se ještě na jednu věc. Co říkáte, já tady budu zítra mít pana Ladislava Jakla, co říkáte na to, že se začíná tady napadat politicky jinak orientovaní lidé fyzicky? Tak jako to už je běžné v Německu. Tam už se stalo, že dokonce zmlátili tyčí poslance Bundestagu za AfD, dokonce jednoho zastřelili, tam nějakého toho, nevím, co to bylo ve městě nějakém. Pane Skalický, to nás čeká to, co se dělo ve 30. letech v Německu, že se budou političtí odpůrci, kteří se establishmentu nehodí do krámu, takže se budou jejich příznivci, tedy příznivci tohoto establishmentu, vypořádat s těmi jinak smýšlejícími lidmi fyzickou převahou a mlácením. No a ještě potom může nastat, že se s tím budou vypořádávat státní mocí, jako to bylo potom v roce 33 v Německu. To si taky můžeme představit. Ne, opravdu je to o tom, že ta společnost je podrobena, uměle je podrobena tomu rozvratu, to znamená té subverzi, to násilí, ta neúcta k právu, neúcta k zákonu, opovržení demokracií. Teď podívejte se na to, s jakým pučem se potýká řádně zvolená Babišova vláda. Víceméně sejde se 250 tisíc lidí, kteří, údajně 250 tisíc, nevím, kolik jich bylo, mohla by být polovička, nevím, který mají naprosto rozstříštěné názory, naprosto rozstříštěné zájmy, nicméně chtějí jediné, chtějí svrhnout demokraticky zvolenou vládu, která má právo vládnout ještě 2 roky. Tak jako, když nebudeme ctít výsledky voleb, no tak nemusíme ctít nic. Proč máme ctít nějakou tělesnou integritu nějakého jiného člověka, když nás nezajímá, že prostě někdo vyhrál ve volbách a má právo vládnout? A to je další věc, máte naprostou pravdu, protože jsou k tomu, jak řekl bych těkým krásným českým slovem, poňoukáni tito lidé tím mainstreamovými sdělovacími prostředky. Já jsem nedávno četl, že tím, že
prezident Miloš Zeman nechce přijmout demisi ministra Staňka, který podle mého názoru konal přesně tak, jak mu ukládá zákon a ústava. A kvůli tomu byl, jako každý dobrý čin má být po zásluze potrestán, tak byl Hamáčkem odvolán. Ale tím, že prezident Zeman využívá do krajnosti přesného znění ústavy, kde není napsáno termín, do kterého to musí, ani okamžitě, ani neprodleně, nic takového tam není, tak oni z toho udělají ústavní krizi. A samozřejmě ti příznivci z těch sluníčkářů akorát tím zvídají jim adrenalin a agresivitu. Takže myslíte si, že to bude pokračovat, anebo že se to trošičku uklidní a bude tady zase vládnout, jak říkám, demokracie a pořádek a klid? No, upřímně řečeno, my jsme příliš malá země, abychom o tomhle u nás rozhodovali. My jsme bohužel ve vleku velmocí, čímž myslím Německo a Francii, to znamená de facto velmoci, které řídí ten eurofašistický stát, to znamená tu, kde my jsme protektorátem, že jo? A potom pochopitelně Spojené státy. A nějakým způsobem se to mele, protože pochopitelně pan premiér Babiš víceméně jasně dal najevo, že by raději teda spolupracoval na té s tou administrativou pana prezidenta Trumpa, jakože poměrně dobře si asi rozumí i s momentálně s panem velvyslancem Kingem zde a prostě v Spojených státech, co si slíbil, což samozřejmě opět vyostřilo vztahy mezi Českou republikou a těmi řídícími články jaksi té takzvané Evropské unie, a zvýšilo to tlak na pana Babiše a na jeho skandalizaci a popřípadě teda na jeho politickou likvidaci. Takže já si domnívám, že skutečně my samozřejmě si na tom našem písečku můžeme prostě vyhrávat, prohrávat, a bude to budou za dva roky nebo za tři roky budou volby prezidenta, to znamená o tom, koho, jestli se podaří té globální mafii nám nastrčit nějakou loutku, nějaké pimprle, které prostě bude v pozici cvičeného šimpanze razítkovat na základě pokynů nějakých loutkovodičů, anebo jestli si lidé tady vygenerují osobnost, které budou důvěřovat, jako, která bude samozřejmě nějakým způsobem, bude mít svoje politické názory, ale bude samozřejmě se snažit nějakým způsobem hájit zájmy České republiky a jejich občanů. To jsou všechno tyhle otázky, které mohou mít překvapivá řešení a těžko na ně odpovědět. Ale říkám, Česká republika není ten jaksi prvek, který by rozhodoval o tom dění ve světě. Rozhodující budou třeba americké volby 2020, zda se obhájí další období pana prezidenta Trumpa, který je poměrně trnem v oku tomu deep state, jak on sám říká, té globální mafii, a nebo jestli prohraje a dostane se tam ta loutková garnitura, která slibuje, že zruší první a druhý dodatek ústavy. Potom samozřejmě by došlo asi k určitému sjednocení toho tlaku na Českou republiku, ať už z té americké, i z té evropské strany, a tu situaci na naší by to dále zhoršilo. Takže říkám, ta předpověď je samozřejmě jaksi velice obtížná a závisí to na tom, do jaké míry se my necháme zdebilizovat, to znamená, jestli naši voliči prostě zvolí loutky nebo zvolí nějaké osobnosti, které zdaleka nemusí odpovídat názorově názorům toho voliče, jestli bude pravicový nebo levicový. Ono v současné době to poměrně ztrácí význam. Tady jde o to, jestli je ten člověk pročeský nebo protičeský. To znamená, jestli bude hájit zájmy České republiky, ať už zleva nebo zprava, je to úplně jedno. To jako já říkám, pojďme se nejdřív dohodnout a ve svobodné České republice si potom dáme po ústech, zda půjdeme doleva nebo doprava, ale momentálně není prostor na to, stejně tak, jako se nebyl prostor za protektorátu, aby se komunistický a nekomunistický odboj vzájemně tady vraždil, tak samozřejmě teď není prostor na to, abychom si říkali, kdo je pravicový, kdo levicový, zas tak příliš,
Víš, samozřejmě se každý tím musíme nějakým způsobem jaksi prezentovat, ale je potřeba říct, tohle je v zájmu České republiky a toto je proti zájmu České republiky. No a samozřejmě to, aby tady zůstal demokratický systém a aby se respektovaly výsledky demokratických voleb, je v zájmu České republiky. Největší tragédie je, že my v podstatě jsme, protože teďka se vrátím do dob do císaře Viléma, kteří říkal, že kdo ovládá českou kotlinu, ovládá Evropu. Protože česká kotlina je v podstatě mostem mezi východem a západem. Přičemž se východ počítal už od Ukrajiny. A my to sledujeme teďka, a teď se zase vás ptám, jestli to vidíte taky tak nebo jinak. My jsme teď mezi dvěma mlýnskými koly, protože probíhá velmi tvrdý boj právě mezi Spojenými státy a Evropskou unií o ovládnutí sféry zájmů v Evropě. Protože vidíme, že třeba Spojené státy dávají sankce na Rusko sami, ale zvedají přes 30% se jim za ty sankce zvedl obchod s Ruskou federací, zatímco třeba v České republice nám ten obchod s Ruskem úplně umřel. Němci si klidně investují do Ruské federace 3 miliardy euro, odmítají jakýkoliv způsobem přerušit dvojku Nord Stream. A takže zdá se vám, že tady jsme v podstatě teď jako, říkám, jako zrníčko mezi dvěma mlýnskými kameny, protože se tady rozehrávají u nás mocenské boje, jak Evropské unie, reprezentované Macronem, který nás nemůže ani cítit, a Merklovou, a na druhé straně Trumpem, a jak jste správně řekl, který má velmi dobré vztahy s Babišem. No, Macron je figurka, Macron je právě ta loutka, to je samozřejmě, zatím je Rothschild jeho loutkovodič, proto u něj dlouho pracoval a dělal mu toho vyplňovače tabulek a ten víceméně ho dosadil do té funkce tohoto mladíčka. Je to prostě věkově něco, jako byl pan Stanislav Gross, takže zkušenostmi a tak dále. Takže faktem je to, že prostě prezident Trump není loutkou, nicméně jeho politika, jeho volební program byl totálně vykastrován, ať už se jedná vztahu vůči Fedu a vůči víceméně těm 13 nebo 15 okolika rodinám, který víceméně vlastněj Ameriku a většinu té planety, takže tam samozřejmě, jak sliboval, že vrací Ameriku Američanům, tak ten jeho inaugurační projev byl sice krásný, nicméně samozřejmě nechci by tu Ameriku musel těm, kteří ji ukradli, vzít a to samozřejmě na to sílu nemá. Takže je to spíš taková přetahovaná ve chvíli, kdy právě mám velké obavy, ve chvíli, kdy ten pan prezident Trump neobstojí a nebo mu vyprší to druhé období, bude-li zvolen, tak co vlastně bude dál, protože ta protiváha pana prezidenta Trumpa, to znamená to, co se říká demokratická strana, to se blíží víceméně s tou Alexandrou Ocasio-Cortez a s těmi exoty, to se blíží nějaké extrémní levici, která jako to snad ani Marx tohle to nepopisoval, takže to je prostě poměrně velice temná budoucnost, která kdyby spojila svoje síly s těmi řídícími elementy Evropské unie, tak by u nás bylo velmi zlé a je potřeba nějakým způsobem, to je to, co jsem říkal, jako my jsme příliš malí, jsme to zrníčko, my jsme příliš malí na to, bychom o něčemkoliv rozhodovali, my si tady můžeme nějakým způsobem na tom svém písečku hrát, ale to rozhodující slovo prostě bude, ať už ve Spojených státech, anebo v rámci nějaké té mocenské tvorby, v rámci toho těch eurosystémů. Další problém z bezpečnostního hlediska, tak vidím v tom, že nás stále, teda myslím jako České republiky, že nás stále častěji navštěvují naši přátelé z NATO, vojska USA. Co jste říkal tomu, podle mého názoru to byla provokace na té D1. To
D1 je nejstrašlivější dálnice nebo úsek dálnice v celé Evropské unii a ví se o ní i za mořem, co to je za strašlivost, za strašlivou věc. A oni se rozhodli přes den tam jet. Nezdá se vám, že tady v tom je takový náznak toho, co nás čeká? Ten, že si tady oni rozhodnou, že pojedou přes Českou republiku někam do Rumunska, když mohli jet kratší cestou přes Rakousko, ale tak Rakousko není členem NATO, ale je spřátelenou zemí s NATO, tak mě by zajímal váš názor na to, že sem každý rok jezdí ty ohromné kolony těch amerických vojsk. No, já upřímně řečeno nevím, kdo o tom rozhoduje. Jestli o tom rozhoduje velení NATO, nebo jestli o tom rozhoduje nějaký velitel těch amerických okupačních sil v Německu. Opravdu nemám ponětí a budu si muset tady doplnit vzdělání, ale tady jde o to, že pochopitelně opět to je věc polarizace v té naší společnosti. Je to poměrně velice negativní, krom samozřejmě toho, že to může způsobit dopravní nehodu a působí to dopravní problémy, tak tuto naši společnost polarizuje, protože existuje pár lidí, kteří už to mají v té hlavě trošičku jiný a kteří samozřejmě jsou nadšení, že tady nějaká americká kolona jede a zapomínají na to, že jestli skutečně k té konfrontaci s tou Ruskou federací dojde, tak možná v těch Apalačských horách někdo přežije, ale my tady nikdo ne. Takže víceméně jsou to lidi, kteří jaksi v konečném důsledku by se radovali z vlastní smrti a to je poměrně jako nezvyklý přístup k věci. A potom jsou tady lidé, kteří samozřejmě víceméně se obávají jakékoliv konfrontace, to znamená, že by nejraději, aby na území České republiky nebyl žádný cizí voják a aby se na území České republiky nedělaly opravy mostů, aby ty mosty unášely 60 tun, což je váha tanku Abrams. Ale pochopitelně tak ty samozřejmě jsou jaksi naštváni na to, co se tady děje, ať už teda ta dopravní zácpa, anebo to, že tady vůbec nějaká cizí armáda je a pamatují si rok 39, nebo znají z vyprávění rok 39 a se vlastně fyzicky jako já pamatují rok 68 a ta reminiscence samozřejmě okamžitě naskakuje. Takže já se domnívám, že to rozhodně ani z psychologického hlediska není dobré pro tuto zem, protože tam dochází tady k polarizaci, dochází tady opět k nějakým projevům nenávisti a nějaký prostě rozbíjení té naší společnosti. Nevím, jestli to je cíl nebo ne. Každopádně asi nějaké vedení psychologických operací armády Spojených států by se nad tím nemělo zamyslet a třeba ten přístup přehodnotit, protože skutečně si nemyslím, že ani pro ně to není dobře v tom konečném důsledku, protože prostě ti, kteří z nějakého ať už chorobného nebo jako zástupného důvodu nenávidí Ruskou federaci, tak ji budou nenávidět dál a ty, kteří se bojí konfrontace mezi Ruskou federací a Spojenými státy, která by především primárně zničila střední Evropu, tak ty se budou bát dál a o to více, to znamená, ty budou mít o to více negativní názor na tyto aktivity. Víte, mě třeba zaujalo teďka, když tady jeli, tak oni vždycky, když jedou s tou kolenou, tak oni nocují, ti američtí vojáci v mém rodném městě ve Staré Boleslavi. A teď se stal případ, že tam byla jakási televize, já ji nebudu jmenovat, protože to zakazuje tiskový zákon, která tam měla tým a chtěla natáčet na veřejné komunikaci vedoucí od těch kasáren ve Staré Boleslavi na dálnici v České republice na veřejné komunikaci výjezd amerických vozidel z těch kasáren. Přišel tam americký MPIK a sprostě, nebo jich bylo víc, sprostě naší televizi, českou televizi, vyhnal. Že si to Američané nepřejí. Pane Skalický, to už jsme opravdu kolonie, protektorát. No, tak, a my si musíme vybrat, jestli ten americký nebo ten Macrono-Merkelovský. No ano, to je problém.
Ale to je, a upřímně řečeno, ten americký, to je, říkám, v případě, že dojde k konfrontaci mezi velmocemi, tak zbyde tedy nějaký hmyz a možná za několik tisíc let tady bude nějaké osídlení jiné a tím my končíme. A ve chvíli, kdy samozřejmě ten makronovsko-merkelovský, no tak samozřejmě končí český národ, protože zde bude vyměněna populace násilným způsobem, takže vyberme si. Přesně tak. Ano, buď tady budeme kolonií Spojených států a pak tady nebudeme mít migranty, anebo budeme kolonií... No, dokud bude u moci vládní Trump. Garnitura Donalda Trumpa. Ano, protože, ano, přesně tak. Protože ve chvíli, kdy se k moci dostane Julian Castro třeba, což je jeden z nominantů za demokratickou stranu na funkci prezidenta Spojených států, přesně opačná, a ty zájmy té makronovsko-merkelovské Evropy a Spojených států se bohužel sjednotí a my na to budeme o to hůře. Ano, tím pádem ano, to je to pravda. Byly tady názory vystoupit okamžitě z Evropské unie, dokonce některé takzvané alternativní servery a weby tvrdí, že SPD se zpronevěřilo svým původním tezím, že chtějí vystoupit z Evropské unie, jako kdyby to šlo, tak kdyby to bylo bývalo šlo v současném složení sněmovny a senátu, no tak by to určitě, to SPD se o to pokousilo, ale ono to nejde, tak v podstatě teď máme jedinou šanci, že než to, co jsme tady nastínili, takže než se to stane, ta konfrontace, a ona přijde, tak že se podaří těm vlasteneckým silám, které se sice v menším množství, než jsem doufal, ale přece jenom dostali do Evropského parlamentu a mohlo by se začít to fašizující se monstrum rozkládat zevnitř, podobně jako Sovětský svaz kdysi. A to je úplně podobnost, velmi, velmi vysoká podobnost mezi někdejším Sovětským svazem a Evropskou unií i způsobem osazování vrcholných činitelů. Myslíte si, pane Skalický, že by se těm vlasteneckým silám, mám na mysli ty silné italské, polské, francouzské, tam mají hodně poslanců, že by se jim mohlo podařit trošičku nahlodat tu stavbu Evropské unie tak, aby se začala aspoň kymácet? Já upřímně řečeno se obávám, že to nepůjde bez nějakého drastického krvoprolití. To rozpad Sovětského svazu bylo něco jiného. To byla doba, kdy v Sovětském svazu proběhl proti Gorbačovovi puč, který potlačil Jelcin jako prezident Ruské federace. A pak se sešel Jelcin, Kučma a Lukašenko, vychlastali několik flašek vodky a rozpustili Sovětský svaz. A víceméně oni na to měli, dá se říct, mocenské nástroje, aby bouchli do stolu a řekli, je to rozpuštěný a jste mi na záda, prostě tak se stalo a hotovo. Já se domnívám, že ta Evropská unie tak jednoduše řešit nepůjde, protože samozřejmě ty skutečné řídící síly jsou v pozadí a přejí si být v pozadí. A ty loutky samozřejmě při tom rozpouštění nebudou tak dobře fungovat, protože jim půjde o jejich koryta. Ta celá Evropská unie je nastavená na neuvěřitelné korupci. To znamená, poslední úředník Evropské unii je placen tak, korumpován tou svojí obrovskou mzdou a tím svými benefity a výhodami tak, aby plnil ty zadané úkoly, které má, byť jsou to úkoly proti zájmům jeho země a jeho spoluobčanů a tak dále, ale prostě ten systém běží na základě korupce. Jo? Stejně jako dotační systém běží na základě korupce, prostě tohle se tam běží. A obávám se, že ta poslušnost v době, kdy někdo zapíská, je konec, tam nebude a budou tam nejrůznější snahy o nejrůznější formy udržení toho systému a že ten prostě ten Jelcinovsko
jelcinovsko-lukašenkovsko-kučmovský přístup, který prostě měli v tom na začátku těch 90. let v Sovětském svazu, tam nebude aplikovatelný. Takže tam určitě k nějakým nepředloženostem a střenicím dojde. A mám z toho docela strach, z toho rozpadu Evropské unie, právě z pohledu na tu bezpečnost, protože pochopitelně ta Evropská unie obsahuje v sobě neuvěřitelné množství cizorodých prvků, to znamená, ať už jsou to ty nelegální vetřelci, anebo je to ta imigrace, která přišla legálně, ale samozřejmě tvoří ty enklávy, které jaksi nejsou ochotny přijmout civilizaci a kulturu Evropy, tak ty se mohou rozprsknout, ty se mohou kamkoliv přelít. A my na to nemáme ani bezpečnostní síly, my na to nemáme rezervy. Bylo by to z bezpečnostního hlediska, by to bylo nějaký ten neřízený rozpad Evropské unie poměrně riskantní. Byť samozřejmě uvědomuji si, že další setrvávání Evropské unie je daleko riskantnější. Je to tak, já, pan politolog Petr Hampl, tak ten tvrdí, že opravdu bez občanských válek to asi nepůjde a vidí to tak, že v podstatě některých zemích se to rozpůlí, ta země na islámskou a křesťanskou část. Je to strašné, strašná představa, ale ta Evropská unie dělá všechno pro to, aby se to dělo. A výsledkem, co říkáte na paní 31-letou odredovanou kapitánku Raketeovou, která velela lodi německé neziskovky, ta loď se jmenuje Sea-Watch 3, a ta najela přes zákaz do přístavu na ostrově Lampedusa do policejního přímořského člunu, byla zatčena, ale z Německa se ozval tak šílený řev a z evropských států, že i když jí hrozilo 15 let vězení, tak já se obávám, že snad ta fašizující se Evropa donutí toho Matea Salvino, aby ji pustil. V podstatě to byl útok německé občanky na italskou suverenitu. No, přesně tak. A to je o tom, jestli se bude... Já se domnívám, že to bylo úmyslné a že to bylo víceméně vyprovokované záměrně, aby k tomuto střetu mohlo dojít. Protože to je test vyděrače vůči vydíranému. To znamená těch německých darebáků vůči italskému vicepremiérovi a italské suverenitě. Ve chvíli, kdy vyfasuje 15 let a bude hnít v díře v Itálii, bude dobře. Ve chvíli, kdy z jakéhokoliv důvodu Itálie ustoupí, bude zle, protože v Turánu všichni tyhle zločinci jim tam začnou navážet znovu obrovská kanta vetřelců a víceméně tu Itálii budou chtít tímto způsobem položit. Takže Itálie v této fázi, tak jak se postaví k té, nebojím se nazvat teroristce, tak jak se postaví k téhleté prostě k téhle hrůze, tak si rozhoduje o dalším osudu a o dalším víceméně přístupu těchto zločinců k Itálii. To znamená, jestli budou brát jako nic, jako prostě nezajímá, tady to máte a starejte se a udělejte si s tím, co chcete a my vás pokoříme za každou cenu, anebo jestli začne být Itálie respektovaným státem, který má svoje hranice, má svoje pobřežní vody a má svoji suverenitu. O to teď Salvini hraje. Já jsem to přirovnal, že to je v podstatě test vyhlášení války. Protože pokud by Salvini teď neprosadil odsouzení téhle, správně jste říkal, teroristky, tak Itálie ten test prohrála, ale ona to neprohrála jenom Itálie. Itálie je jedna z nejsilnějších protiunijních zemí teď v Evropě, protože Matteo Salvini má ohromnou podporu obyvatelstva a stále větší. A jestli teď v tomto testu prohraje, tak prohraje celá i, řekl bych, východní a střední Evropa, nebo řeknu střední Evropa, protože i když my jsme malinký koloniální protektorát, tak, nebo kolonizovaný protektorát, tak teď budou vidět,
kdyby Salvini prohrál, že si můžou vůči všem státům odmítajících se nechat zničit těmi vetřelci, jak říkáte, tak že si můžou dovolit naprosto všechno. A to by byl ale opravdu potom naplnění Kalergiho plánu a konec Evropy, jak ji už známe. Takže Salvini má velký problém a to je zadlužení Itálie. Víceméně italská ekonomika je v situaci, kdy víceméně pár opatřeními Evropské centrální banky tam dojde k něčemu podobnému, jako došlo v roce 1929 ve Spojených státech nebo v Německu. To znamená, ta italská ekonomika je velmi víceméně choulostivá nebo velmi jako ohrožená nebo ohrozitelná právě prostřednictvím toho zadlužení a nákladů na dluhovou službu, které samozřejmě s tím zadlužením se spojují. Takže já upřímně řečeno bych nechtěl být v kůži Matteo Salviniho a ani italského premiéra, protože oni jsou skutečně zase, my jsme mezi mlýnskými kameny, protože je nás 10 milionů a máme poměrně malé území a oni jsou mezi mlýnskými kameny, protože oni jsou mezi tím se podvolit a nechat zničit, anebo nepodvolit a ohrozit, že je někdo zničí prostřednictvím toho, co si napáchali v minulosti, to znamená toho zadlužení a že budou víceméně likvidováni ekonomickými nástroji, jako je třeba byla zlikvidována Venezuela. On tomu chce Matteo Salvini čelit tím, že chce zavést duální měnu. To znamená, že on by mohl částečně, a vyvolá to v Evropské unii naprosté zděšení a pohoršení, on by tím mohl částečně tomuto nebezpečí ekonomického zničení čelit. Podobně to měl vypracované kdysi před lety řecký ministr financí Varoufakis, který se chtěl vrátit také k duální měně, k drachmě, s tím, že by se dalo to neskutečné zadlužení potom eliminovat, zkrátka, že by se z toho mohli vymanit. No, nemůžou, protože oni ty dluhopisy a ty úvěry mají denominované v euru, to znamená, oni jsou povinni vracet euro, oni nemohou si natisknout liru a splácet dluhy v liře. Takže oni samozřejmě mohou udělat to, že zabrání tomu okamžitému kolapsu, kdyby byly staženy třeba eura z oběhu italského, tak samozřejmě to vyřeší tou vlastní měnou, tou lirou, ale pochopitelně ty věřitelé budou chtít, aby dostávali svoje splátky a dostávali svoje úroky a to samozřejmě v euru a ty budou muset nakupovat. Takže co se týče vnitřního chodu ekonomiky, na prostřednictvím liry by se asi chvilku dalo fungovat, ale co se týče těch vnějších závazků Itálie, tam to bude velmi problematické. Ano, Itálie byla cíleně stejně jako Řecko a konec konců jako všechny státy Evropské unie, do kterých se vrhnul dravec s názvem Mezinárodní měnový fond, tak byly záměrně zadlužené právě proto, aby měli tyto ekonomické nástroje k poslušnosti. Nicméně, pokud by se ale teď Matteo Salvini vzdal a pokud by propustil tu teroristku, tak to by byl konec suverenity Itálie a já si myslím, že on si to uvědomuje a on je odpovědný ohromnému množství lidí, protože Itálie to je přece jenom velká země. Jistě. A samozřejmě hlavně by došlo k tomu, že prostě těchto nájezdů na italské přístavy by bylo 100 denně. Přesně tak. A navíc on už prohlásil a také se mu podařilo, co za tu dobu, co je vicepremiérem a ministrem vnitra, tak se mu podařilo ty vetřelce eliminovat. Ale on taky tvrdí jednu věc. Itálie se zadlužuje právě proto, že musí živit neskutečné víc jak milion těchto lidí, kteří si vyžadují, a Evropská unie jim jde samozřejmě na ruku, protože to uzákonili, ohromné finanční částky, aniž by cokoliv pro tu zemi udělali. A takže z toho vyplývá jeden závěr. A to se vás ptám, jaký? No, z toho vyplývá závěr, že jsme ve velice obtížné situaci všichni, kdo jsme v Evropě.
A samozřejmě základní chyba ta se stala, že prostě Evropa připustila, ale bohužel to byl úmysl, připustila vyloďování a překračování hranic, stejně tak jako třeba je nepředstavitelné, že by někdo jako vetřelec vnikl do Saudské Arábie, že by někdo jako vetřelec vnikl do Spojených arabských emirátů, a to jsou samozřejmě islámské země, tak že je nepředstavitelné, aby nějaký vetřelec vnikl do Ruské federace bez důsledků. Tak Evropská unie samozřejmě si to objednala, má to, a ty důsledky samozřejmě jsou v podobě té postupné výměny obyvatelstva a nahražování toho evropského obyvatelstva obyvatelstvem neevropským. To je ten důsledek, který je plíživý, který víceméně nás tady nějakým způsobem tíží a ještě daleko víc bude tížit naše děti. Pane Skalický, poslední takový téma. Já jsem viděl fotografie z té Letné a viděl jsem tam mladé holky, které nosily rušně plakáty, ty transparenty na různých víkách od krabic a takových papundeklech, kde tam psali třeba vlastenectví a jde do prdele, teď se omlouvám, tak to tam bylo napsáno, a nebo že miluju uprchlíky. Vysvětlete mi myšlení těchto mladých holek, které si vůbec nedokáží představit, co to je žít v islámu. Oni... No, upřímně řečeno, to myšlení je dáno za prvé tím, že rodina na ně nemá čas, to znamená, maminka, tatínek těmto dětem nedokáží vysvětlit, jak to funguje v tom světě. A ta škola je bombardována prostě nejrůznějšími inkluzemi a nejrůznějšími aktivitami tak, aby pokud možno ti studenti tu školu opouštěli co nejméně vzdělaní. To znamená, aby o té problematice buď nebyli informováni, anebo aby byli dezinformováni. Třeba to souvisí s tou současnou vládní krizí, v uvozovkách vládní krizí, ono to vládní krize není. Pan minister vyrazil fajta, že jo. A celá kauza s fajtem vznikla tím, že fajt někdy v roce 2013-14 víceméně se snažil vypumpovat v rámci sponzorských dolů z Komerční banky pro sebe nějaké peníze, pro svou osobu. Což je potřeba posoudit asi policií, jestli to je trestný čin, ale každopádně to jednání natolik neetické, že pan prezident Zeman prohlásil, že tohoto jedince nebude jmenovat profesorem, protože není možné, aby jedinec, který se takto choval, dával příklad té mladé generaci. Bohužel ne, samozřejmě asi všechno panu prezidentovi neuteklo a pochopitelně i ty ciráty a ta skandalizace pana prezidenta kolem nejmenování tohoto z toho jedince profesorem je natolik šílená, že asi skutečně šetří si ty svoje ne. Ale jestliže toto, jako jestliže někdo jde do Komerční banky jako do sponzora galerie a řekne dejte mi peníze pro mě na můj plat, tak a jestli toto má předávat morální etalony mladé generaci, tak přesně jsme tam, o čem hovoříte, tak přesně jsme prostě u toho rozkladu té společnosti, u té subverze, u té nenávisti, u toho, že se za chvilku budeme zabíjet, o to, že se budeme okrádat a že prostě morálka nebude mít naprosto žádnou hodnotu. To vyhození toho fajta bylo momentálně asi pokud vím za to, že si tam sám sobě nadělil milion, to znamená on nějakou smlouvou, pseudosmlouvou obílil, že si vyplatil milion, kdyby to rovnou ukradl pokladně, tak to asi bylo čistší a potom nějaký další pochybení při vzájemní veřejných zakázek a za tohleto, jenom proto, že fajt je poměrně důležitým segmentem toho plivání na pana prezidenta, tak jenom proto, pochopitelně, se tohoto jedince zastala jakási skupina asi jemu podobných, protože jinak si to dokážu vysvětlit, já nechápu, jak někdo může zastat někoho, kdo prostě si veme milion. Krade.
To je jako přesně tak, to jako upřímně řečeno, kam se to hrabe na podezření na pana Babiše kvůli nějaké dotaci, když prostě on si vezme z instituce milion na tvrdo, kde je odpovědný za majetek a je to státní instituce. To je prostě pro mě nepředstavitelné. Tak prostě ty jedinci se za něj postavili právě asi proto, že dostatečně výkonně plive na pana prezidenta, a to je jako jeho asi největší kvalifikace. No a tohle to má učit pro boha mladou generaci, tohle to jí má dávat morálku, no tak pochopitelně, jestliže těchto lidí v tom školství, ať už v středním nebo vysokém, je víc, no tak pochopitelně se nedivte těm dívkám, že vlastenectví je prostě fuj a že to je odporný a já nevím co všechno, protože prostě to nejnižší, co v té společnosti máme, je to, co předává ty morální hodnoty těm mladým lidem, a když to nemá ty morální hodnoty, no tak to nemůže předat nic, že jo? Máme tady ještě další problém, o kterém si budeme povídat, pane Skalický, po přestávce. Já jenom upozorním naše posluchače, že už teď můžou psát dotazy, připomínky na telefon 731 720 756 a od 4:15 potom můžete přímo do studia a do pořadu volat. Pane Skalický, já vám za první hodinu povídání děkuju a ve 4:15 se budu těšit opět naslyšenou. Já děkuji vám i posluchačům. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Ještě jednou dobrý večer. Taky vám přeji ještě jednou dobrý večer. Pane Skalický, jenom připomínám, že už můžete i volat. Máme tady nějaké SMSky, ale mě by zajímala ještě jedna věc, dotaz ode mě. Dočetl jsem se, že se chce ve Spojených státech znova rozvířit otázka omezení držení střelných zbraní, podobně jako to je v Evropské unii. Myslíte si, že v Evropské unii se držení těch zbraní podaří zastavit, anebo nám úplně seberou možnost se bránit? Jak to vidíte po té době, co jsme se o tom bavili, jak to vidíte teď v současné době? Je tam něco nového? No, pomalu dobíhá lhůta, kdy Evropská komise bude přehodnocovat podle toho oprávnění, které měla v novele směrnice, ty aspekty víceméně, nebo ty dopady toho, té novely směrnice, která víceméně naplňuje tu salámovou metodu odzbrojení a víceméně jako jednoho z nástrojů té likvidace té svobodné společnosti, tak ozbrojení těch slušných lidí. Přitom samozřejmě se nijak netýká těch zbraní nelegálních u těch zločinců. Takže zatím ještě z Evropské unie nevyšlo nic. Evropská unie dokonce ani nesplnila to, co splnit měla už od roku 2007, takže má 12 let zpoždění, že by měla vydat unifikované nařízení na víceméně dovolené výrobní provedení těch expanzních zbraní, to znamená, že do Evropy stále přichází zbraně, které nejsou zcela nezávadné a které za určitých podmínek je možné upravit na zbraně jiné než expanzní. Dokonce snad jsem slyšel a dokonce i viděl, že k tomu chodí nějaké návody, jak zločinci mají s těmito zbraněmi pracovat, aby právě z nich udělali ostré nebezpečné zbraně. Takže tady právě vidím tu disproporci, že odzbrojení slušných lidí a žádný zásah proti těm zbraním nelegálním, naopak tam si je hýčkají, aby řádně to fungovalo a aby žádné opatření proti těm nelegálním zbraním nevyšlo, pokud možno v rámci té Evropské unie. Takže to je situace v Evropské unii, uvidíme, co vyjde z nové komise a z nového složení Evropského parlamentu. Je tam určitá naděje, že by tam mohlo dojít k nějaké změně, i když není veliká. Pokud jde o Českou republiku, tak Česká republika připravuje novou legislativu v této oblasti, kde samozřejmě je úředníkům z řad veřejnosti vyčítáno, že připravují legislativu, která odpovídá té evropské směrnice, ale ty úředníci dělat nic jiného nemohou, prostě musí tu směrnici respektovat. Nicméně ta legislativa respektuje ta základní právo občanů České republiky na sebeobranu, takže zatím u nás není důvod ke znepokojení. Naše politická reprezentace se k tomu vyjádřila opakovaně, ať už Senát nebo poslanecká sněmovna nebo i vláda České republiky,
byl zpracován materiál, který se jmenuje Analýza dopadů revize směrnice, který tu směrnici samozřejmě popisuje pravými slovy, pravými jmény, na nic si nehraje, nic nezakrývá. Říká tam naprostou pravdu o tom, že skutečně se vůbec nejedná o nějaký boj proti terorismu, nebo že ta směrnice neobsahuje nic proti nelegálním zbraním a proti zločinu a že naopak bude mít negativní bezpečnostní dopad. Takže já se domnívám, že je potřeba počkat na ty kroky Evropské unie, zda ta nová nebo staronová garnitura, která se tam bude tvořit, jestli třeba splní ten úkol, to znamená, jestli skutečně už konečně třeba vydá nějaké to nařízení k tomu dovolenému nebo směrnici k dovolenému výrobnímu provedení expanzní zbraně, tak, aby bylo zabezpečeno, že tyto zbraně zůstanou navždy expanzní a nikdy z nich nebudou zbraně ostré, tak to by samozřejmě jsme kvitovali asi s povděkem, i když my samozřejmě tu situaci vyřešenou máme vlastním předpisem, nicméně pochopitelně v rámci té Evropy to je, říkám, je to úkol, který měl být splněn v roce 2007. A pokud jde o ty zbraně, na které je potřeba zbrojní průkaz a které jsou registrovány a nebo povolovány, tak uvidíme, jak se k tomu Evropská unie postaví. Když zůstane ten současný stav, tak samozřejmě není vyhovující. Ten stav, který byl před tou revizí směrnice, byl lepší. Nicméně naši občané se dokáží bránit i za této situace a jejich životy, zdraví, majetky ohroženy nebudou. Takže říkám, je to na tom, co ta Evropská unie vyplodí. Ta situace v těch Spojených státech je, řekl bych, taková výbušnější, protože tam pochopitelně těch zbraní je víc. Odhaduje se, že těch zbraní je tam kolem 300 milionů. A Nancy Pelosi, což je taková matadorka demokratické strany, tak ta se netají tím, že prostě, jestliže uchopí demokraté, v uvozovkách demokraté, oni s demokracií nemají nic společného, jestliže uchopí moc a podaří se jim nějakým způsobem odstavit tu Trumpovu administrativu od moci, tak kašlou na ústavu Spojených států, likvidují první dodatek, což je svoboda verbálního projevu, likvidují druhý dodatek, což je právo vytvářet milice a s tím spojené právo na držení zbraní. Takže víceméně je to takový únor 48 ve Spojených státech by tam asi nastal v této oblasti. Říkám, musíme si počkat, je to rok 2020, už to bude za chvíli a upřímně řečeno, jsou to věci, ze kterých mám špatné spaní a mrazení v zádech. Já také bych se vám přiznal a jenom jsme si zrovna se Soňou, se ženou říkali teď nedávno, včera v neděli nebo převčírem, jak to rychle uteklo. Nedávno jsme tady hovořili o volební kampani prezidenta Donalda Trumpa a on už bude pomalu příští dokončit. Přesně tak, je to, ten čas hrozně rychle běží a říkám, ta budoucnost jako ve mně vzbuzuje velké obavy, jestli se ty protitrumpovské aktivity nějakým způsobem ujmou a podaří se i tu americkou veřejnost debilizovat, aby si zvolila loutku Kašpárka, tak jako to byla snaha u nás a nepochybně bude i snaha u nás když se bude volit nástupce pana prezidenta Zemana, tak bude skutečně zlé a bude globálně zlé, protože tady je problém v tom, že to neustále demonizované Rusko je se 150 miliony lidmi a se svým HDP prostě jako samozřejmě, že není nebezpečné, že by nás ohrožovalo agresí a nikomu nepomůže, prostě je to věc, která je to stát, který si hájí svoje a rozhodně tady k nám zasahovat nějak nemůže. Pokud jde o Čínu, tak ten stav lidských práv v Číně všichni dobře známe a tak jakože Číňanům momentálně zřejmě vyhovuje, nebo té většině Číňanů, protože samozřejmě Číňané byli historicky zvyklí na to, že se tam umíralo hlady a že ty práva tam prostě celkem vždycky byly jiný než v té Evropě a spokojili se s tím menším rozsahem těch lidských práv a podstatné bylo prostě, že měli to jídlo a třeba střechu nad hlavou, což samozřejmě ta současná čínská vládní garnitura zajišťuje, tak je třeba pro mě velice varující ty dohody, které vznikají v oblasti kontroly občanů. V Číně máme ten
kreditní systém občana, že občan může cestovat, když něco, ano, že jo, tak ta motivace, jak prostě to ti evropští parchanti, jinak jiný název na to nemám, jak to žrou prostě a jak nás ohrožují tím, že by tyto čínské inovace mohly nějakým způsobem proniknout sem, tak mám z toho velkou obavu a říkám prostě momentálně, ať si o Donaldu Trumpovi můžeme myslet, co chceme, tak je to určitá protiváha prostě těm temným silám, tomu zlu, které nás ohrožuje. Mám tady dotaz od posluchače Petra z Mladé Boleslavy. Dobrý večer, pánové. Mezi kamarády jsem se doslechl, že se u nás uvažuje o tom, že se zavede i povinnost mít zbrojní průkaz na perkusní zbraně a na plynové pistole s odůvodněním, že se v poslední době s nimi hodně střílí na veřejnosti. Víte, pane Skalický, něco o tom bližšího, nebo to je jenom další fáma? Petr z Mladé Boleslavy. Existuje na stránkách ministerstva vnitra, můžete najít, je to pracovní verze nového návrhu zákona o zbraních, kde se uvažuje o tom, nebo kde je navrženo, že perkusní revolvery, to znamená opakovací perkusní zbraně, jsou nyní v kategorii C a budou přeneseny do kategorie R4, která bude mít úplně stejné podmínky. To znamená, bude tam potřeba mít zbrojní průkaz a zbraň bude registrovaná. Pokud jde o ty jedno- a dvouranové zbraně, tak pakliže budou moderního charakteru, jako je třeba Gladiátor, tak by to byly zbraně povinně oznamované. To znamená, dotyčná osoba by nemusela mít zbrojní průkaz, ale musela by si tu zbraň zaregistrovat a mohla by si ji zaregistrovat tehdy, kdyby měla čistý trestní rejstřík. A to samé by platilo o expanzních zbraních, o těch plynovkách, protože ty plynovky přece jenom slouží víceméně v tom podsvětí jako taková si laciná náhrada zbraně, děsí se s tím lidi a ten nápad trestné činnosti s těmito expanzními zbraněmi je poměrně vysoký. Takže není to o tom, že bychom zaváděli zbrojní průkazy, ale je to o tom, že určité skupiny zbraní budou zbraněmi registrovanými. Takže to je aspoň, že to je dobrá zpráva, protože lidi, kteří z jakýchkoliv důvodu si nechtějí dělat zbrojní průkaz, tak si můžou koupit třeba ty perkusní dvourané zbraně, třeba ty Derringery, už jsme se o tom tady jednou v našich pořadech předešlých bavili a ty se když tak jenom zaregistrují, že? Ty se zaregistrují a říkám, podmínka pro tu registraci bude čistý trestní rejstřík. To znamená, je to takový pokus nějakým způsobem postavit mimo zákon ty, kteří mají ten trestní rejstřík popsaný. Samozřejmě se jedná o úmyslné trestné činy, neřeší se dopravní nehody nebo něco podobného, nějaká nedbalost, ale řeší se úmyslná trestná činnost, loupeže, krádeže, ty sexuální delikty a podobné věci. To znamená, je to snaha mít další nástroj na pachatele trestné činnosti, pakliže se nějakým způsobem budou ozbrojovat, tak aby měli další nepříjemnost s tím, že měli zbraň, kterou mít nesměli, právě vztahu ke té své kriminální minulosti. Já zatím vemu další SMS-ku. Vážený pane Vladimíre a pane Skalický, na Krušné hory vidím z okna, za nimi už je Německo. S hruzou čekám, kdy se mi tu před domem objeví nějaký ten černoch. Takže píše paní Marie. No, bohužel Schengen, otevřené hranice, to riziko tam pochopitelně je a přejme, aby v Německu byl pokud možno klid a to znamená, aby nebyl důvod přelivu toho neklidu a potažmo teda nějakých těch nelegálních vetřelců na území České republiky. Potom by samozřejmě bylo potřeba, aby policie České republiky, případně další ozbrojené složky, konali to, co mají. Tak teďka zkusím, jestli nám už funguje telefon. Pepo, slyšíme se? Povídejte. Ano, já jsem chtěl říct panu Skalickému, aby nám vysvětlil korektnost, to znamená, a nekorektnost, jo? Protože dnešní doba je strašná a zaplať pánu, že policie existuje. Děkuju. Dobrou noc, tak se nám to podařilo přece jenom rozeběhnout ten telefon. Takže pane Skalický, můžete. No,
Já děkuju posluchači za názor, to je, na to není co dodat. Ano, zaprať pán Bože, tady máme policii, protože uvidíme, jak se nám bude profilovat. Jak jsme hovořili o tom, že policie jenom koresponduje s náladami a se stavem společnosti, no tak doufám, že společnost, aspoň ta policejní, bude slušnější, než je ta veřejnost nepolicejní. Takže máme tady další. Dobrý večer všem. Dnes na Parlamentních listech se lze dočíst, že experti z Izraele nabízejí České republice pomoc s bezpečností. Jak by toto zhodnotil pan Skalický? Děkuji a hezký zbytek večera. Marian K. Severní Morava. No, stát Izrael je víceméně špičkou v oblasti bezpečnosti, ale je to frontový stát. Za prvé samozřejmě nemá vypořádány mírové dohody se všemi svými arabskými sousedy, to znamená, je neustále téměř ve válečném stavu stát Izrael. A samozřejmě má tam poměrně vysokou arabskou populaci, ať už teda na těch arabských územích, které v rámci válek získal, anebo i na tom svém původním území Izraele, která samozřejmě je vůči židovské populaci často velmi nepřátelská a páchá teroristické akce. To znamená, že Izraelci skutečně tu bezpečnost umí. A jestliže nám Izrael nabídne pomoc, tak já se domnívám, že to je v současné době asi světová špička. Samozřejmě, že Izraelci díky té situaci, ve které jsou, tak obětovali určitá práva, určitou svoji svobodu. Je to v rozporu s těmi slovy Benjamina Franklina. Obětovali určitá práva, určitou svobodu právě té bezpečnosti s tím, že si to ta situace v té Izraeli skutečně vynucuje. My naštěstí tady tu populaci máme ještě poměrně homogenní, takže nemáme tady ty problémy, že bychom měli na území 20, 30, 40, 50% populace, která je nepřátelsky naladěna vůči nám Čechům, tak jako to v té Izraeli je, že tam je populace, která je nepřátelsky naladěna vůči Židům. Takže já se domnívám, že skutečně každá izraelská pomoc je vysoce odborná a nedomnívám se, že bychom jaksi byli v situaci, kdy můžeme touto situací pohrdat, právě třeba s ohledem na ta budoucí rizika, která vývoj v Německu může přinést a může nám sem přenést nějaký neklid a nějaké neblahé vlivy. Nedej bože, kdyby došlo k tomu, že by naše politická garnitura byla násilně vyměněna a dosazeny loutky, které by sem pustily nějakou neřízenou vetřeleckou vlnu. Takže to by potom skutečně s tou naší bezpečností bylo velmi zlé a potřebovali bychom víceméně asi všechno, ale zase na druhou stranu ta technologie, bezpečnostní technologie, ať už jsou to kamery, je to specifický software, který umí rozpoznávat tváře, který identifikuje nějakou konkrétní zaznamenanou tvář třeba teroristu, nebo prostě je to dokonalá technika, která hodně umí, takže víceméně vy se dostanete k tomu pachateli toho trestného činu, ale ten systém musí být schopen si s tím pachatelem poradit. To znamená, že musí být schopen, kromě toho zajištění důkazů, který se žene ta technika, tak musí být jaksi někdo, kdo ho dá do té vazby a nějaký soudce, který ho odsoudí na to do životí. A to je momentálně to riziko, nebo to je ta katastrofa třeba Švédska, že tam to nefunguje, že přestávají fungovat tyto mechanismy, ty následné. Takže není problém identifikovat útočníka, ale je problém útočníka prostě dostat na doživotí do kriminálu. Což ten stát Izrael to zatím umí. Takže říkám, ta technologie není samospasitelná, k tomu musí být ta funkce státu musí fungovat i po té stránce justiční a policejní. Jinak ono už je známo, že nám sem vozí ty vetřelce, ty migranty, a mám informace od pracovníků letiště Ruzině, že je tam vozí v noci a nepřistávají ty letadla, nejedou, nerolují k těm terminálům, ale jezdí dozadu. A druhá věc, už řada svědků nám tvrdí, že je sem vozí autobusy Flixbus. A právě k tomu mám tady od našeho kamaráda Pepi Žižky z Českých Budějovic SMS-ku,
A zajímal by mě to, co tam píše váš názor, pan Skalický. On píše, opravdu nejde z toho Flixbus zjistit, koho to vozí. Teď o víkendu už i Stáňa, teda manželka Pepi Žižky, viděla u pumpy na dlouhé louce v Českých Budějovicích Flixbus s evidentními Araby, že tam stál. Ač už zatmavují okna, jak chtějí, ty hijáby jsou k zahlédnutí. Tu a tam i nějaký černoch. Vím, že jezdí z Rakouska a je jich hodně, ale od Českých Budějovic nevím kam dál, jestli na Florence nebo na Vimperka do Německa, to už nevím. Opravdu je nemožné zjistit od Flixbusu nebo přes naše úřady, co se to děje. Vypadá to, že ne. No, a ještě jsem nezahledal. Je soukromá firma, že jo? To znamená, ta samozřejmě o svých klientech informace dávat nemusí, ale už jsme se minule bavili, že by asi Svobodné rádio mohlo vznést dotaz na odbor azylové a migrační politiky ministerstva vnitra a ministerstvo vnitra by mělo odpovědět. Samozřejmě další možnost je vznést dotaz na tuto situaci podle zákona 106 o jaksi povinnosti odpovědět na, nebo povinně odpovídat na informace nebo poskytovat informace pro státní orgány. Takže zase, jestliže Svobodné rádio napíše dotaz na ministerstvo vnitra podle 106, tak se může dozvědět buď, že se to děje a jak, nebo se může dozvědět, že ta informace je předmětem utajení a že teda ministerstvo na to neodpoví, ale to by samozřejmě byla také odpověď. Ano. Ale je potřeba si vyžádat tu oficiální informaci a já se pořád se domnívám, že i když jste citoval prostě třeba reakci pana ministra, tak jako já pořád, jak si ve mně hlodá přeci politik, nemůže říct, že poměrně široký okruh posluchačů Svobodného rádia, kteří mají volební právo, že jsou to hlasy, které prostě, o které nemá ta strana zájem. Já si nedokážu představit, jak to předseda strany jak si zodpoví na plénu členům, že prostě řekl, že nemá zájem o hlasy voličů České republiky. Tak to přeci nemůže udělat. Takže otázka, jestli neposlat panu ministrovi ještě jeden dotaz, nebo jestli to neřešit písemně, aby písemně musel odpovědět. Asi to bude lepší, ano, písemně. Jo, pochopitelně potom není problém tu odpověď přečíst a samozřejmě ten dopad na ten voličský elektorát bude jasný, ale říkám, nedomnívám se, že politik, který to myslí vážně s tou politikou, si může dovolit kterémukoliv spektru voličů říct, vaše hlasy mě nezajímají. Ale ono se nám to stává dost často, že nám někteří politici odmítají s námi mluvit. A pak jsou zase politici, kterými odmítám mluvit já, abych se vám přiznal. Samozřejmě je to soukromé rádio, je to vaše volba, ale na druhou stranu upřímně řečeno, a samozřejmě média si mohou vybírat. Na druhou stranu, kdyby se tito politici jaksi dostali prostor, tak se domnívám, že při jaksi schopnostech vás jako moderátora a redaktora tohoto vysílání, tak byste jim způsobil velkou újmu na volebních preferencích, kdybyste nechal, aby se prezentovali se svými projekty. Právě proto jsem asi nechtěl chodit. No ne, ty, se kterými odmítáte mluvit, já tuším, že by to mohl být, tak já se domnívám, že kdyby rozvedli svoje názory, tak by to znamenalo další mínusy pro ně akorát. Já vím jenom, že jsou politici, kterými už jsem měl co dočinění, ještě když jsem jezdíval co by novinář po všelijakých konferencích, a s takovým panem Kalouskem jsem měl už několik výstupů a opravdu si myslím, že z obou straně bychom asi tady nevydrželi, protože to by bylo ošklivé. Já jenom k tomu, ještě k té SMS-ce, tam Pepa píše, že v žádných jiných autobusech, ani RegioJet, ani jiných společnostech, to není vidět, tam jsou normální cestující. Jenom to je vidět v těch Flixbusech, těch zelených. Opravdu tohle to je věc, na kterou musí odpovědět ministerstvo vnitra, protože... Já tam napíšu. Jinak říkám, jsme tady víceméně v nějakých pozorováních a kam můžou se vylíhnout z údajných vetřelců, se mohou vylíhnout turisti, kteří se vezou
do lázní k panu Kuberovi a budou se tam 3 měsíce rekreovat. Opravdu nevíme, jo, takže je potřeba žádat oficiální odpovědi a potom třeba s těmi odpověďmi, kdyby třeba tam něco nesouhlasilo, tak polemizovat, ale nejdřív musí být oficiální stanovisko. Oficiální stanovisko bylo, že to není pravda a přitom jsou svědecké výpovědi i lidí, kteří jsou známí, například šéfredaktor časopisu Šifry pan Milan Vidlák, který si tam dojel na Florence a viděl, že tam ten Flixbus vykládá právě tyto migranty s těma batohama a ty se potom rozprchli a čekali tam na ně lidi, kteří si je rozebrali a odváděli je pryč. Tak máme mobilní telefon, v každém mobilním telefonu je fotoaparát. Doložím ministerstvu ty fotografie a poprosím, aby se k těmto fotografiím vyjádřili. Jestli ten člověk měl vízum ke vstupu do České republiky, nebo jestli je to občan Evropské unie, který vízum mít nemusí. Ať se k tomu vyjádří skutečně a potom, pochopitelně, až to vyjádření přijde, tak pojďme polemizovat s tím, jestli je to tak, jak nám to bylo řečeno. Já to říkám také, žádám naše posluchače, foťte to na telefony. Pošlete mi to, protože jakmile se to vyfotí, tak se to nedá bagatelizovat, že to není pravda. Já jsem tam teda nebyl, ale fotit. Protože jakmile to budete fotit, tak to už je, to už má daleko větší vypovídací hodnotu. Tak, ale ono se původně ani nevěřilo, že v těch Flixbusech to vozí a já jsem je viděl na vlastní oči. Pane Skalický, nejdřív to byly autobusy ty zelené, které neměly zatmavené skla, byly to normální průhledný skla, jako každý jiný autobus. Teď už je mají zatmavené, ale když ho předjedete, tak lze vidět, koho vezou tím předním sklem nezatmaveným. Tak, ale půjdeme k další otázce. Dobrý večer. Chtěl bych si udělat zbrojní průkaz, ale je mi 53 let. Myslíte si, že mám ještě šanci a jak to je těžké, jestli bych to zvládl, píše posluchač Martin z Plzně. No, já se domnívám, je možný, aby posluchač Martin dostal i na mě soukromý kontakt, já bych mu potom poslal třeba nějaký materiály k těm zkouškám. Je to o tom, že zajdete nejdřív ke svému obvodnímu lékaři, kde jste registrován a poprosíte ho, aby vám vystavil potvrzení o tom, že jste schopen k tomu, abyste zbrojní průkaz získal. Řeknete, že chcete všechny skupiny, protože to za jedny peníze a pak se můžete rozhodovat. Lékař vám asi za 500 korun po prohlídce vystaví toto potvrzení, pakliže netrpíte chorobou, která vás vylučuje z tohoto oprávnění a zejména se jedná o choroby duševní, to znamená nějaké agresivní stavy a podobné věci, kde by ten občan samozřejmě to nemůže dostat, protože by mohl někoho hrozit. Jsou tam nějaké i choroby fyzické, ale kam především se klade důraz na ty choroby duševní, které nesmí být v té anamnéze a v případě, že tam nějaké choroby jsou, tak buď jsou to choroby, které úplně vylučují, anebo jsou to choroby, kde je nařízeno potom nějaké další odborné zkoumání, zda ta choroba ovlivňuje nebo neovlivňuje tu možnost nakládat ze zbraní. Ve chvíli, kdy držíte v ruce to lékařské potvrzení o tom, že jste schopen, jdete na místně příslušné oddělení pro zbraně, což v okrese, na okresním ředitelství policie vám to řeknou, kde vydávají zbrojní průkazy, kde je to oddělení pro zbraně, jsou tam většinou středa a pondělí. Tam si za 100 korunový kolek podáte žádost o vykonání zkoušky odborné způsobilosti. Tam už si musíte zaškrtnout, jaké skupiny zbrojního průkazu chcete. Jestli se bojíte o život a chcete obranu, tak je to samozřejmě kategorie E, ale můžete si dát třeba kategorii A, že chcete sbírat zbraně, kategorie B je sport, kategorie C, kdybyste chtěli lovit zvěř. Kategorie D potom je třeba výkon práce jako příslušník bezpečnostní agentury nebo příslušník obecní policie nebo zaměstnanec obecní policie. Takže tam si zaškrtnete ty skupiny. Přibližně ve lhůtě 2 měsíců vám policie oznámí, na které silnici vykonáte zkoušku odborné způsobilosti. Ta zkouška se skládá ze 3 částí. První část je test, je to jako sportka, kde samozřejmě zodpovídáte na otázky A, B, C. Ty otázky samozřejmě tam je zase podle toho, co jste si zaškrtl, tak podle toho musíte mít příslušný počet bodů, abyste splnil ten limit. Tím, že splníte ten limit, postupujete do druhé části zkoušky, kde
tomu zkušebnímu komisaři předvedete, zda umíte manipulovat se zbraní, abyste nikoho neohrozil. A poslední část zkoušky je střelba, kdy se musíte trefit na 10, nebo v těch složitějších případech, kdy máte třeba tu skupinu D, tak na 15 metrů se musíte trefit z 5 na 4x do terče. Což je, což upřímně řečeno, po velice krátkém nácviku většina lidí dokáže. Já se domnívám, že věk 53 let vůbec není limitující, mně bude 60 a zvládám to, myslím, bez problému tyhle ty věci všechny. A, takže rozhodně vám to doporučuji, začněte u toho lékaře a poproste pana redaktora Kapala, aby zprostředkoval kontakt, já vám pošlu třeba o to víceméně seznamy těch otázek, které u té zkoušky budou vám pokládány, jmenuje se to, ten server se jmenuje Zbraně kvalitně, můžeme to když tak potom třeba i zveřejnit na stránkách rádia, kdyby lidi chtěli kde čerpat kvalitní informace na přípravu na tu zkoušku. A pochopitelně, jestliže jste nestříl dosud ze zbraně nebo nemáte praxi, tak není můj problém najít ve vašem okolí nějakou střelnici, kde je odborný instruktor, který vás seznámí s tím průběhem praktické zkoušky a připraví nás za poměrně drobné peníze, vás připraví na to, abyste tu zkoušku vykonal bez problémů, to znamená, abyste neměl prst na spoušti v době, kdy tam prst nesmíte, abyste nenamířil zbraň na osobu nebo něco podobného při té manipulaci. Takže doporučuji, kam začněte u toho lékaře. A já se zeptám ještě, co byste doporučil, dejme tomu, že udělá ty zkoušky pan posluchač, tak co byste doporučil, aby si potom pořídil za zbraň na svoji vlastní obranu? Stejně jak není univerzální auto, není univerzální zbraň. Otázka je, jestli je především doma, jestli chce s tou zbraní současně provozovat nějakou sportovní aktivitu, chodit do nějakého střeleckého kroužku, nebo jestli se převážně pohybuje venku a chce tu zbraň víceméně mít na obranu mimo svůj domov. Jestliže teda tu zbraň bude převážně nosit, tak je potřeba, aby ta zbraň byla co nejlehčí, aby byla dostatečně účinná, dostatečně spolehlivá, dostatečně přesná. To znamená, to by byl nějaký kompakt ČZ-ty, kompakt nebo subkompakt Glocku, třeba Glock 26 nebo něco podobného, americký Keltec. To jsou ty zbraně, které se hezky nosí, příjemně se nosí, příliš člověka nezatěžují, jsou spolehlivé, ale upřímně řečeno, na střelnici vám radost neudělají a když vystřílíte 100 ran, tak vás bude brnět ruka, protože ty zbraně jsou lehké a ta rána je veliká. Ve chvíli tu zbraň budete chtít především na doma, tak klasika je ČZ 57 nebo Glock 19, to znamená, to jsou zbraně, které jsou i na sportovní vyžití, jsou velice příjemné na střelbu. Když vystřílíte 300 ran z té zbraně, tak nemáte problém se potom podepsat, prostě je to příjemná zbraň, ale zase na druhou stranu na nošení, náš zákon předepisuje skryté nošení, nesmí to být na vás vidět, nesmíte prostě tu zbraň, nesmí vám ta zbraň čouhat, nejste policista, tak na to skryté nošení ta zbraň vhodná není, ta pouzdra jsou veliká, tlačí vás to, tahne vás to k zemi prostě. Takže říkám, není univerzální zbraň, je prostě vždycky potřeba přemýšlet na to, k čemu tu zbraň chci a podle toho zbraň volím a případně volím zbraně dvě, to znamená, mám nějakou zbraň, ze kterou střílit nějakou tu střeleckou soutěž s kamarády nebo něco podobného. A mám zbraň, ze kterou pravidelně chodím do banky pro peníze. Tak mám tady další dotaz od našeho posluchače Lukáše. Dobrý večer. Pane Skalický, hovořil jste o tom, že se budou muset perkusní revolvery registrovat, nebo od kdy to platí? Platí už to teď, nebo se to teprve připravuje? Perkusní revolvery byly volné pouze do začátku účinnosti zákona 288, to znamená někdy v roce 95. Již byla víceméně lhůta, do kdy se museli perkuzní revolvery zaregistrovat. V současné době perkuzní revolvery jsou zbraně kategorie C, podléhají registraci a ten, kdo je má, musí být držitelem zbrojního průkazu. Takže to se nebude měnit, ale perkuzní revolvery u nás byly volné pouze do jaksi počátku účinnosti zákona 288. A takže jste hovořil, že je to skutečně nějakých 25 let, co už perkuzní revolvery, 24 let, co perkuzní revolvery jsou pod zákonem. Předtím ty revolvery se sem dovážely poměrně masivní množství. Těch revolverů bylo dovezeno do České republiky asi 400 tisíc.
Tuším, že v systému je asi 16 tisíc zaregistrovaných, takže tady vzniklo nějakých 380 tisíc neregistrovaných zbraní, černých zbraní, jenom tím, že se pod zákon dali perkuzní revolvery v té době. Pak jste říkal, že jsou ještě pistole, nebo jednorané, nebo dvourané? Jedno a dvouranové pistole, perkuzní, křesadlové nebo doutnákové, tak ty jsou v současné době v kategorii D, ty se mohou kupovat volně. A do budoucna právě s tím novým zákonem se uvažuje, že by byly bez zbrojního průkazu, ale byly by vázané na to zaregistrování, které bude vázané na ten čistý trestní rejstřík. Tak a ten posluchač se ptá, jestli nevíte, kdy to bude platit a jestli to platí už dnes. Ne, neplatí to dnes. Víceméně uvažuje se, že by to platilo od roku 2021. Tak to bylo asi všechno na tu odpověď. Mám tady další otázku. Dobrý večer. Pane Skalický, jste expert přes policii. Poraďte, co máme dělat, když by nás předjel policista a řekl, že jsme jeli rychleji, než jsme jeli, a přitom to není pravda a chtěl nás pokutovat. Nebylo tam žádné měření, on to bral podle svého tachometru. A přitom stalo se nám to... Velice jednoduše, řekněte, že nesouhlasíte s přestupkem, nesouhlasíte s žádným blokovým řízením, nechť věc se píše a postoupí do správního řízení obce s rozšířenou působností, kde se skutek stal, a více nediskutujte. Tak a teďka zajímá mě osobně. Je to do obce s rozšířenou působností, kde mají to oddělení správních, já nevím, jak se to teďka složitě jmenuje, to dopravní, tam, kde se stal přestupek, anebo se to může projednávat v obci bydlišti nebo poblíž toho bydliště toho člověka? Můžete, takhle, primárně je ta místní příslušnost daná tím skutkem, to znamená, jestliže spáchám jako Pražák přestupek v Brně, tak přestupek bude projednáván v Brně. Mohu požádat, aby byl z důvodu ekonomiky třeba řízení předán do Prahy, ale ano. Oni to dělají samozřejmě neradi a neradi ti dělají proto, že výnos pokut je výnosem té obce, která tu pokutu nadělí. Takže pochopitelně tím, že přestupek třeba z Brna předají k řešení do Prahy, tak pochopitelně obohatí Prahu a ochudí Brno. Nicméně samozřejmě lze víceméně to žádat, ale není na to jako 100% právní nárok. No právě oni toho využívají a to se stalo mně osobně, že jsem měl takový, byl jsem napadený ve Štětí a ty policajti řekli, no jestli to chci teda nahlásit, oni tam to přišli a spacifikovali to, přijeli velice rychle, bylo to velice profesionální, uklidnila se situace a jestli chci projednávat přestupek. A já jsem říkal, no nechci, protože bych musel jezdit do Štětí. Je to přece jenom od nás kus cesty. A pro ně na to právě oni spolíhají, aby s tím neměli práci. Ne, já si mi domnívám, že skutečně to není o práci, že to je o tom výnosu z těch pokut. Já bych se velice přimlouval, aby výnos ze všech pokut byl příjmem státního rozpočtu a tím pádem by ubylo velmi mnoho buzerace a bylo by velmi mnoho problémů, protože samozřejmě ta motivace chtivosti v získání peněz pro obec a následného přerozdělení pro úředníky, které obci k těm penězům pomohly, ať už je to strážník nebo ten pracovník toho přestupkového oddělení, tak ta by ubyla. Skutečně by šlo o to právo a spravedlnost. To znamená, tam skutečně by bylo potřeba donutit jaksi zákonodárce k tomu, aby byla přijata novela přestupkového zákona, že skutečně výnos pokut bude výnosem státního rozpočtu, nikoli výnosem těch jaksi obcí, které tu pokutu vyměří, a tím pádem by celý systém se zprůhlednil. Samozřejmě, že by nebyl problém potom, když mám bydliště v Praze, abych z Brna nebo z Hodonína nebo odkaďkoliv si nechal to projednání poslat do Prahy, což by bylo samozřejmě významné pro všechny a ta ekonomika toho řízení by byla jiná. Ale skutečně by tam byla ta motivace toho, prostě jsme to my, kdo musíme nadělit tu pokutu, protože je to náš vejvar. Že? Přesně tak. A k tomu se vztahuje dotaz posluchačky Mileny. Dobrý večer. Jak se shoduje v určitých obcích fotografování překročení rychlosti se zákonem GDPR? Přeci tento zákon zakazuje bez souhlasu v jakoukoliv fotografii.
U těch fotografií způsobených těmi lapači řidičů, tak je vidět nejenom SPZka, tedy soukromé auto, ale i tvář toho řidiče. Není to, prosím, v rozporu s přijatým zákonem o GDPR? Ptá se posluchačka Milena. Bohužel, bohužel není. Oni na tohle to mají výjimku právě z toho. Takže samozřejmě, když tu fotku pořídíte vy sama, tak dostanete pokutu, že přijdete o barák, ale když to pořídí jaksi obecní policajt, aby vám dal pokutu za to, že jste jel o 2 kilometry rychlejc, tak je z medu. To je pěkné. To jste mě nepotěšil. je to hrozivý prostě, ale skutečně ta metla GDPR na tyto věci neplatí. Byť samozřejmě ty řada těch přestupků je naprosto bagatelních, nemá naprosto žádný vliv na bezpečnost a je skutečně se jedná pouze o lupování občanů prostě. Jo. Je to takový měkký cíl. Přesně tak, jako teroristé si vybírají nějaké cíle, to znamená nějaké bezbrané občany, kde se nesetkají s odporem, tak tato jaksi loupažná činnost si také vybírá nějaký cíl, to znamená někoho, kdo má auto, to znamená, že má asi i nějaké peníze a má SPZ, takže nějakým způsobem je dosažitelný a je snadno se dá opumpovat o nějaké prostředky, prostě typický útok na měkké cíle, kdyby samozřejmě se řešila nějaké skutečně porušování zákona ze strany nějakých kriminálních živlů, na které samozřejmě tvrdý oříšek, ten živel se bude bránit a může nějakým způsobem prostě vést nějaké střety, ale ten řidič je prostě skutečně ten nejměkčí cíl, jaký může být. Ano, samozřejmě, protože já jsem taky čet, že takhle podobně vyfotili a řidiče, který ho hodně překročil, no a nemohli ho najít, protože to byla falešná poznávací značka, která neexistovala. Přesně tak, to znamená víceméně tam skutečný darebák prostě to umí řešit. Tohle je útok na měkké cíle, to znamená na prostě bezbrané lidi, jako jsme my. Poslední dotaz. Dobrý večer. Pane Skalický, poraďte, jak se máme bránit, když nás terorizují cikánští výrostci? Jsme už starší lidé a už dvakrát nás 13 až 15 letí cikánští výrostci napadli při cestě ze supermarketu k autu. Jak se máme pro Boha bránit? Hlásili jsme to na obci, nic se neděje. Hlásili jsme to na městské policii, nic se neděje. Máme vůbec nějakou ochranu v tomto státě? Píše posluchač Pavel s manželkou. No, tady je poměrně velký problém. Je potřeba říct, kde se to bylo. Bylo by potřeba vědět, kde se to stalo. Městská policie s tím může dělat poměrně málo co. Asi by to chtělo oznámit ještě státní policii, která by nějakým způsobem jako proti loupežím nebo prostě proti tomu, proti trestné činnosti je jaksi povinna zasahovat ze zákona. Ta městská policie to maximálně vyřeší na místě a stejně to předává státní policii k dalšímu řešení. Pochopitelně by asi pomohlo, kdybyste se domluvili s dalšími lidmi a bylo vás víc. Protože toto etnikum, jak víme, vždycky útočí pouze na ten měkký cíl, to znamená na to, když má celkem jistotu převahy. Ve chvíli, kdy budete 4, 5, 6, tak samozřejmě k tomu útoku nedojde. Vím, že to je jaksi už pomalu ode mě jaksi neslušné vám tohle radit, protože samozřejmě jste daně platící občané, kteří mají právo se pohybovat po České republice bezpečně, ale říkám to prostě čistě jenom prakticky, prostě bude-li vás skupina, tak samozřejmě k žádnému útoku nedojde. Pochopitelně existují, je taky potřeba popsat, jak ten útok byl, jestli to byly nějaké nadávky, nebo jestli to byla loupež, třeba jestli prostě tam jde o to, že zákon za loupež považuje to, že prostě vám ukradne někdo 10 korun, pořád je to loupež a pořád je tam ta sazba 10 let. Takže je potřeba nějakým způsobem zvážit tu závažnost toho vašeho napadení a k tomu samozřejmě zvolit nějakou patřičnou míru obrany. A co se týče té obce, kde se to stalo, tak tam bych chtělo asi zajít na zastupitelstvo té obce nebo zajít za starostou, požádat, aby na dotyčné místo, kde jste byli ohroženi,
obec umístila kameru a právě té městské policii na dohledové centrum prostě dala výstup té kamery, to znamená, aby bylo možné za prvé případ, že tam dojde k napadení těch starších lidí, tak aby bylo možné to zadokumentovat a vyslat tam příslušnou hlídku buď městské nebo státní policie, to je jedna věc, ale hlavně, aby ty pachatele byly zadokumentováni, to znamená, aby bylo možné jak si z těchto důkazů vyvozovat další řízení proti nim, to znamená, že je umístit, jestli se jedná o děti, tak je umístit do nějakého diagnostického zařízení a tím je teda nějakým způsobem vyloučit z toho, z té vaší lokality, z toho působení a umožnit státu, aby na nějakým způsobem výchovně působil. Takže jak říkám, začal bych tím, že bych tuto skutečnost oznámil na policii České republiky a šel bych za starostou, kde bych se objednal a popsal bych mu situaci a požádal bych, aby obec zřídila monitorovanou a nahrávanou kameru v místě, kde je možné sledovat tu trestnou činnost těch pachatelů. To znamená následně jim to prokázat a řešit dál. Dodatek. Promiňte, nenapsal jsem odkud. Stalo se to v Ostravě. Pan výborně, samozřejmě, takže tím pádem skutečně na tu příslušnou ostravskou městskou část za tím panem starostou poprosit ho prostě, ať to vyřeší. Já si domnívám, že ta vaše stížnost nebude jediná, to znamená, on asi bude potřebovat nějakým způsobem být někdy znovu zvolen a bude chtít nějakým způsobem asi těm občanům vyhovět, takže kamera tam bude umístěna a místo se dostane pod monitoring a tím pádem i ta chuť těch pachatelů nějakým způsobem ochladne. Takže máme po 9. hodině. Pane Skalický, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zase velmi výživné. Já vám děkuju též a děkuji posluchačům za důvěru. Akorát problém je, že spíš to bylo takové povídání o mých názorech a té bezpečnosti. To znamená, té odbornosti tam bylo dneska poměrně málo, ale každopádně jsem vděčný, jestli někdo vydržel poslouchat. Vydrželi. A o té bezpečnosti potom napište mi maila, kde se dohodneme na dalším pořadu, kde bychom už udělali speciální pořad o bezpečnosti, ano? Jste laskav, děkuji vám a děkuji posluchačům. Krásný večer. Já vám děkuji a přeji dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s bezpečnostním expertem, panem Janem Skalickým. A já se s vámi loučím, pustím tady písničku, aby mohl předat vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji příjemný dobrou noc.